Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Conqueror's Blade, ano? Nebo Blades Conqueror, nevím prostě jak to je, nikdy si to nespomenu, prostě mám hlavu na hovno. A vidíte, že dneska tady budeme mít tady tu rifelku, jo? Já jsem začal za novou postavu na úplně jiném světě, jsme na stejné mapě, jakože, nebo respektive v té stejné oblasti. Jo, a já jsem se rozhodl, že prostě, nevím, už mě sralo, jak prostě po mně pořád stříleli, já jsem se k ním skoro ani nedostal, jo, prostě pořád mě zabíjeli a to. A řeknu vám, tady tahle postavička, nebo respektive tady ta klása, kdyby střelecká, tak to je úplně ultimátní na PvPčka, jo. Co se toho týče, když máte aspoň trošičku v hlavě mozek, tak jako toto. Dneska tady nebudeme si předvádět žádné questy, nebudeme si nic vysvětlovat, ale prostě půjdeme rovnou, dáme si tady třeba Field Battle, jo, a zrovna si dáme Field Battle, samozřejmě si dáme i Siege Battle, ale jako řeknu vám, já mezi tím ještě, co se to tady bude dávat, řeknu vám, že tady ta jako jednotka, tak to je prostě běs, jo, to si nedokážete představit. To si nedokážete představit, to peklo, jo. Já tady mám úplně základní jednotečky, jo, zatím, jako prostě nemám tady vůbec nic, nebo to, ale jako fakt jako těším se na tady ty pozdější prostě věci, co tady jsou, jo, protože to, co tady ta postava předvádí, tak to je úplně nesmysl. Vydáte prostě, vy vystřelíte ty vole a oni mají 10% života dole, jo, a takové. Jako docela hodně velký mazec. Tak kolik máme? 460, tak umlukujeme si tohle. Toto už stojí 600, tak si dáme tady 50, dáme si tady close combat, ještě rychle, tak tady tohle 100. No a dívej se, už máme. Tady si unlockneme na tečko, už jsme to nestihli, nevadí. Každopádně říkám, tady ta postava, teďka uvidíte sami, já si tady, nebo budu se to snažit hrát, že jo, tak nějak, abyste, tady ta postavička prostě se hraje úplně jinak, než na blízku, tak, já jsem tu kecal, ty vole, teďka. No a prostě říkám, to je, vy prostě střílíte jak magoři z dálky, jo, vůbec se nepřiblížíte prostě na blízko, jo, je to na jednu stranu mega sráčské, ale prostě hrozně to jednoduché. Jak jsme předtím bojovali za toho mečíře, vlastně za toho shortsworda a ten buckler, nebo respektive jakože prostě ten, no prostě krátký meč a malý štít, jo, tak když jsme tady, já jsem si myslel, že všechno budu jak kdyby hrát na takovou tu rychlost, víte co, jakože prostě, jo, půjdu a já nevím, prostě skombím týpka, tyva, že budu fakt jako ultra rychlý. No, ale tady toto je jako docela takové těžké, že? Tady v této hře to tak vůbec nefunguje. Tady jsou silní ti borci vlastně s tou, jak se tomu říká, halberda nebo něco takového. Prostě s takovou tou obří sekerou, jo? To má ultimátní damage, ale oni jsou zase hrozně pomalí. Oni vypleskají skilly a potom je v pohodě zabijete. Lukostřelci tady jsou hrozně silní a taky tady ti střelci. Tak, hoši, kam teda jdeme? Jdeme rovnou na prostředek. Všimněte si, že ta moje postava jede na tom koni, nebo aspoň mi to tak přijde, že jede hrozně pomalu, jo. To je úplná bídička prostě, ale... Tak, zeskočíme z koně, ať nám ho nezabijou. Tak, tady už vidím nějakou postavu. Tak pojď. OK. Tak, chytej zákusek. Dáme si rychlejší nabíjení, jo, tady ta postava prostě, co se tohoto týče, tak prostě ona je úplně ultimátní na všechno. Tak, zabrali jsme Bčko, což je paráda, tady mají hafo střelců, peasanty a tady ty obyčejné husary. Dívejte se, co jsme mu ubrali, jo, jenom tak jako, jo, kruci. Dobré, musíme se stáhnout, náš pluk teda povraždili, ale to vůbec nevadí. Tak, zabijeme tady tohoto. Dobré, toho někdo zajebe dřív. A to vůbec neva. Tak, nabíjíme. Tak, musíme si hlídat tým, kde máme. Budeme jim tady pomoct. Vidíte to, co jsme mu ubrali? To byla základní single shota, jo? Tak, teďka jsme dali jeden druhý skill. No, asi takhle nějak se to dělá, dámy a pánové. Jako, tady na PvPčko, tady tu postavu nechcete nasrat, jo. Tak, hodíme jim tady ohníček, jo. Dáme si rychlejší nabíjení. Tak, pojď.
Tak pojď, umři. Ona krvácí, ta postava vždycky po každém zásahu. Tak, pěkně tady musíme posundávat ty lidi z toho koníku. Tak ruci, vole. Tak pojď z toho koně. No, proti čtyřem, kámo, ty ses musel zbláznit. No, máme asistíček, aspoň že tak. Tak, proti jednotkám, jako jsme taky nějak silní, jo, ale ne za stolik, jako prostě my spíš jedeme. Tak, hodíme ohníček. No, vidíte, že prostě nejsme tak silní, jak... My jsme silní proti jednomu. Tá, dívejte se. Pěkně ho tady skolil na záda, to je 13 nějaký tyhle týpek. Kámo, asist, ty vole, a to jsme neudělali vůbec nic, jo. My prostě pořád máme plné životy a tohle. Tak, okej. Okay. Tak, tady jim hodíme bombičku. Tak, tady si nachytáme nějaké killy ještě, takhle. Tak, pojďme. Pojďme Bčko, jo. Vlastně to Rko tak vám vlastně rychlejc dobí, potom dobí vlastně tu Broxnu, nebo z čeho střílíte z té rifelky, jo. Tak, dívejte se, jo. Tak, pojďme. No a máme kill. Vidíte to, jak jsme ho pěkně vyžrali těm dalším. Prostě ten damage, jo, co tady předvádí, tak to je úplný nesmysl. Tak, asistíček další, jo. Ono si možná říkáte, že teďka jsme ještě malý level, jo, nebo tohle. Ale to jako vůbec není pravda, vy takhle tak máte prostě damage od začátku, kámo, už ho zabij. A máte ještě pasivní prostě útok, jo. Pasivní útok, že takhle tak můžete prostě někoho jebnout tou pažbou. Což je taky mega ultimátní, jo. Prostě přijdete k někomu a můžete se aspoň trochu bránit na blízko. To lukostřelci mám pocit nemůžou, oni zrovna utíkají z toho fightu. No, máme kill? Ne, nemáme, jo. Nevadí. Tak, dívej se. Jako vidíte, že tady ten damage na blízko nic nedělá. Tak, trošičku ho tady odbouchnem. Ale prostě na tu dálku, tady tahle postava je prostě úplně best, jo. Tak, a my tady máme tým, což je docela jako na prd. Musíme se hlídat, kde my máme týmec. Tak, tady někdo jede na té. Wow. Ty vole, jak nemůže nic. No, tak kámo, už doběhal na koníkovi. Debílku. Tak, opatrně. To je další buran ještě na koni. Tak, my se z boje nevzdáváme. Vidíte, že já vůbec nepoužívám třeba jako jednotky, jo? Prostě netřeba, nepotřebuje. Tady ta jednotka prostě, kámo, ten nám tady dává úplně zadarmo killy, ty vole. Nic, jdem si pro něho. Paráda, asistíček, dívej se. OK, nic, zajdem si tady, když jsme tady blízko teďka. Akorát oni mají všechny tři body, kámo. Musíme se snažit, ty vole, aby jsme si taky něco zabrali. Tak, dohýlujeme se určitě, tak když se nám teďka spavnou tady jednotky. No musíme... My pojedeme teďka na jednu zónu, tam dáme tady ty štítaře a pojedeme na druhou, pojedeme teďka tam. Jo. Vidíte, kámo, tady jsou tři lidi, ty vole, no, tak to je pěkný. Dobrý, tak zkusíme tu druhou zónu. My se potřebujeme dostat na Cčko, ne na Ačko. Ty krávo, to si děláš srandu, helping hand. Tak pojď, slez toho koně. No, vidíš. Tak pojď.
Kámo, co ty tady děláš, prosím tě? Co to, kámo, bylo, ty vole? No tak to byla sranda, to jsem si užil. Kámo, ten borec vůbec nevěděl, která páčka, ty vole. Ve který čudlík, ty vole, tady má teďka lupnout. Tak, tady capturnem tady tohle sto a my uděláme toto, že my tady dáme takhle tak jednotku. To je taková jedna z nejlepších taktik, jo? Jak jednoduše prostě, jak jednoduše si udržet ten bod, jo? Vy vidíte, že na někdo útočí, tak se tam hned dáte potom, jo? Třeba tady teďka zabereme jim tady toto, ať si nemůžou tady doplňovat teďka jednotky, jo? Možná sem někdo přijde, tamhle už vidíme nějaké jednotky. Už nemají koně, nejdůležitější je jim sestřelit koně. Oni se potom dostávají hrozně pomalu, jo? Oni musí lozit s těma jednotkama, jo, kde si co si kámo, ale tady tohle to vidím na prohru. Kámo, my si tady jedem na Arabovi, ty vole. Teďka jsme dostali jeden zásah. Druhý jsme dostali zásah. Tak pojď. Vidíte, že my nemáme takový range zase, jo, ale prostě to se nedá nic dělat. Tak. Máme Ačko, Cčko, jo. Teďka je důležité si udržet bod, ale to asi nedáme. To už je v kašičce tohle. Jo. Tady vidíme, že i kdybychom se snažili sebe víc, jo, tady mají hrozně moc playerů. Prostě jsou lepší, no. Někdy to tak je. Nedá se nic dělat, snažili jsme se, co to jenom šlo. Kaš, nějaké team statistiky. Byli jsme druzí, máme 3 killy, tady ještě první nějaký Pikachu, tak měl prostě 6 killů, jo. A my na to, že jsme skoro dělali, my máme 10 asistů, lidi. 10 asistů, jo. Je Hero versus Unit 13, jo. To prostě, to je mazet. My jsme se vůbec nesoustředili na jednotky, my tady máme 13 zabitých jednotek, jo. A já mám prostě level 12 nebo 15, myslím. Což je, ty vado. Teďka si dáme obléhačku a uvidíme, jak se nám teďka bude dařit, jakože při obléhačce, jo. Ale říkám, jako, napište mi do komentářů, jestli tady tahle postava není prostě overpowered, jo. Když si vezmete třeba celý tým jenom tady z těch brokádníků, nebo respektive z těch, já nevím, jak to říkám, Marksman, jo. Tak prostě, jako nemají šanci, jo. Celý tým jenom tady z těchto a dva na jednu lineu a máte vyhrané úplně celý ten. Tak, tady už jsem udělal na peasanty normálně nějakou schopnost. Takže si ju tady dáme, nebudeme se toho vůbec bát. Tady máme zase nějaké zkušenosti, to asi potom rozdělím. Nic, my si dáme tady další betlíček, dáme si Siege Battle. Za tuto postavu mě to teda baví daleko víc, než prostě předtím, no. Tady si nemaxuju vůbec sílu, síla je tady nepotřebná. No, tady tohle stokeno, není toto. Tak, máme nějaké weekly questy, samozřejmě začal nový týden, takže jedeme úplně odznova, jo. A tamto předtím jsem nestihl dodělat, jak jsem vlastně dělal, chybělo mi tam vlastně jeden quest, nebo dva questy, tak nějak. No kámo, takže teďka takhle tak nám to tady hledá, my se tady můžeme podívat na nějaké jednotečky, ještě tady rozdělit body, jo. Kolik my máme? 650, jo. 650, tady si dáme do tohoto. Archer Militia, pojď. Za 500. Dobré, už mi to našlo souboj, našlo, paráda. Teďka ještě ty archery nepoužiju, ale to vůbec nevadí. Tak, dáme si tady ty cedníky, nebo jak se tomu nadává. Jo, a útočíme, dámy a pánové, na tu Augoliu, jo, to je mega ultimátní hrad. Na začátku si dáme prostě úplně největší hamba, co tady máme, nebo respektive úplně největší hamby, jo. Tady tyto jednotky, to je jenom tak, abyste se dostali k hradu, jo. Takový ti, co aby vám nosili munici, mám jich teda 32, ale to jako nevadí. Takže tak, kámo, ukaž toho 27, střelec, kámo. Tady nikdo nehraje za ty normální, jako jsou tady nějací. Tady ty glévy jsou taky docela dobré, oni mají schopnost takovou, že se roztočí a jak fidget spinner a dají docela damage úplně do všech směrů, jo. Je to jak silné proti jednotkám, tak v PvPčku. A vůbec nikoho nevidím, že by tady hrál za toho týpka s tím malým štítem a malým mečem, nebo respektive štítem a malým mečem.
To nikdo nepoužívá, tady všetci mají ten velký štít. Nebo ne? Ne, mají tady. Nějaký neonazán nebo něco takového. Tak, co máme proti nám, ty vado, máme tady nějaké střelce, no. No, ty marksmany tady mají 3. Marksmany tady mají 3, lukostřelce 2. Jo, to bychom mohli jakože toto, to bude v pohodičce. Tinant farmerská, no máme teďka. OK, teďka zasedneme hlavně za dělo, jo, to je nejdůležitější. Tak, kterou máme stranu? No jasný, máme všecko obléhat. Všecko budeme obléhat, neboj se nic, Franku. Tady toto je mega husté město, tak. Jedeme. Tak, tady je ten. Toto, tady zasedli za dělo. Já si chci taky vzít nějaké dělo, dejte mi jedno. Jo, tady máme, dej mi ho. OK, tady už se rozmístějou jednotky, tak my to dáme někde tady a takhle, tak tam lupnem. To bylo málo, tak víc. To bylo zase moc, ty vole. Tak pojď, teďka to bude akorát. Máme damage do jednotek. Tak, tady je nejdůležitější, tady na straně myslím, že brána. Tady to dělo by to chtělo sundat. Ty vole, teďka jsem nepřesný jak svině. Já to mám naučené tam na té mapě, tady ještě ne. Kámo, teďka jsme se museli jasně trefit, jo. Tak pojď. No, teďka jsme se nádherně trefili, jsme mu to úplně rozjebali na kašu. Tady je branka. Někde. Trošičku níž. Oni tady mají takový jak kdyby předvoj, nebo jak to říct, jo. Alright. No. Tak, okej. Nebudem střílet a godušu po těch jednotkách aspoň. Akorát kámo by to chtělo trošičku. Já tady... Oni tady většinou stojí na tom mostě, jo. Tak já tam zkusím poslat jednu. Jo, vidíte, dali jsme do hlavní brány damage. Tak ho můžeme zrovna zničit, protože... Kámo, ty vole, my jsme dali damage hrdinovi, no tak to je mazec. Kámo, ti musí být úplně na prášky ze mě, ty vole. No, paráda, další damagec. Tak to má být. Pěkně jim zničíme tu ránu. Teda tu bránu, tak. Tak, už nemáme munici. Což je docela mrzuté, ale na druhou stranu to vůbec nevadí. Tak, tady ještě ten, tady ještě minomet. Z toho se střílí taky tak nějak trošičku zvláštně, jo. To máte vlastně takovou čáru. Tak, skoro jsme se trefili, nesměli by tam být úplní Ilyušini. Tak, my chceme tady. Tak pojď. Pum. Tak, akorát on je trošičku víc nepřesný, jak normální dělo, no. A jako tak 10-15 střel, než ty ve trefíte něco. Tak pojď, šup. No, dívej se, nádherný damage, ty vado, do jednotek. To musí mrzet, Franku. Tak, tady máme nějakou jednotku. Pošlem přímo jeho mu do hrudníku. OK, kam až to dostřelí tady to? Ty krávo, no tak to dostřelí dobře. Tak pojď, pum. Tady to dáme ještě jednu ránu. Tam mají schované jednotky, ty vole. To je dobře. Tak pojďme. Plenit a pálit. Tak, tady už došla taky munice. Pojďme už teda forward. Ať se někam dostaneme. Tak. Kámo! Tyba, oni tady nechali ty střelce, to je chytrý tah. Tak, tady ta ženština mi tady docela jako sere, nebudu vám kecat. Ale se trefuje jenom do mě, no. To je od tebe pěkné, dcérko naše. Tak pojď, no tak, musíme se do někoho trefit už. No, odjeb ho, ty vole, nestihl jsem to. Ona když do mě střelí, tak mě se to vlastně přeruší tady celkově tady ten. Kámo, ty vole, tak ten do mě tady vystřelil dělem, no tak to není dobrý. Tak, jdeme tady za beranidlo a musíme se dohýlovat, kámo.
Tak to bylo dobrý, ty vole, on do nás střelil nějakým dělem, nebo nevím, něčím takovým. A vidím, že všichni jako tak nějak jako dostávají, jo. Což je docela na prd. Riot Siege Tower, tak už tam za chvíli bude. My si jdeme tady povolat nějaké jednotky další. Pojďme si tady vzít něco taky lehkého, jo. Vždycky ty nejlepší jednotky si nechávám až na konec. Dáme si tady Peasant Militia, nebo co to bylo. Tak, paráda. Tak a tady ta tureta už tam za chvíli bude, snad se povede. Tak, tady teďka jeden umřel, tady je Lukáš, ty vole, tady jsme my normálně. Tak, tady jsme jim to tady takhle pěkně podpálili. Right Siege Tower, jo, paráda, takže pravá tureta, teda ta, no, tureta, tak tam je. Takže pojďme do hradu, ty vole, pojďme zabrat rychle Bčko, nech si všimnou, ty vole, že jsme tady cokoliv dělali. Jo, oni tady mají dva lidi, jo, takhle. Tak, pěkně jim dáme tady damage trošičku, tady si vemte ohníček, ten je dobrý. A já vám ho takhle tak lupnu. No, burn in hell. Pojď, ty kráso. Na sebe koukali takovýto trapný ticho, že bude něco. Dobrý den, a jmenuji se Franta. I am from Russia. Kámo, pojďme, budeme to pushovat, ty vole. Tak pojď. Tak pojďme, ohníček nějaký trošičku. Co pak, už to vzdáváte, jo? Za chvilu to ale budu vzdávat já, ty vole. Tady tohle to není dobrý. Já dostávám se zhora, tady někdo po mně střílí. Dva týpci po mně tady střílí, jo. Tak já se tady musím trošičku uklidnit, ty vole. Já už to zase úplně rašu, ty vole, jak kdyby si Iron Man oblega jedeš prostě, jo, chápeš. A to já nemůžu. To já nemůžu dělat tohle to. To by nemuselo dopadnout, tak. Tady někdo dal kanon, kámo, úplně, vole, prostě na truc. Že kámo, ty mi tady nebudeš, ty vole, dělat. Tak, tady styčíme žebříky, pojďte. 12 úplně rozbitých jednotek, ale to nevá. Tak, běžte moji nahoru, já jdu teda taky. Kámo, ale jej. OK, tak. Tak, teďka, jakmile tohle. Půjdeme zabrat tady tenhle ten bot. Tady máme balistu dokonce, dívej se. Tady budeme zabrat tady tenhle ten bod, já nějak musím zeskákat tady po těch střechách. Au. Tak pojď, zabereme jim Dčko, ty vole. Pojďme. Kámo, než si toho někdo všimne, ty vole, takhle se tak nadrzáka tady. Že Lukas, ty vole, prostě tady, kámo. Někde někoho vidím. Ty máš heal, jo? Kámo, ona mě nenechá nabít, ty vole. No tak! Tak pojď, tady to nevyskáčeš. Hoši, je pěkné, že tam stojíte na hradbách, jako vážím si toho, ale mohli byste mi třeba jako pomoct, ty vole. To bych si vážil aj jako daleko víc, no. Tak, dělej, jeď. Jako to se mi, tady tohle to mě prostě sere, jo. Já tam skočím jak úplnej magor. A prostě oni než by mi pomohli, tak prostě na mě serou. Kámo, tady bych teďka mohl otevřít bránu, ale... Jo, tady máme bodíček, pěkně. Pomoz mi, kámo, pomoz mi. Následuje mě tady, ty ve... Loupeživá děva. Tak pojď.
tak pojď. Kámo, ty vole, já jsem se netrefil, jo. No, na to nemáš. Tak, brokovnicou pěkně. Kámo, tady vole, tady v prostředku města tady fajtíme, ty vole, já úplně čekám, ty vole, jako na smrt. Tak, rozrazí ten štít. Báječná práce, dámy a pánové, báječná práce. Další killiniozo. Tak, musíme si doplnit jednotky nějaké. Já tady rychle teďka půjdu na tady tu zónu. Oh, snažili jsme se obsadit Dčko, to se nám nepovedlo, protože tým má v hlavě ty vole piliny. Jo. Tak, dáme si tady tyhle sty teďka. S tím štítem, jo, jsou mega dobří. Trošičku to healneme, jo, protože životy ty vole nic moc. Pořád máme celého koně, což je pozitivní, což je velice pozitivní. Jo, to je určitě fakt jako paráda. Tak jo. OK, out of range, pojďte za mnou tady. Já si tady dám takhle tak formaci. Paráda. Tak jo. Kde je ten sráč, ty vole? Ty by ses tady rád healoval, jo? Ty jsi se chtěl healovat, kámo. Kámo, pezenti, vole. Boris tady má teďka pezenty. Tož to je dobrý. Tak, trošku ohníčku. Ohníček je vždycky dobrý, že jo? Tak, pěkně to tady kryjte, kluci. Tak, nabíjej. No. Copak, ale už utíkáš. Kámo, on má ještě ty vado, on musí mě ty vado celého koně snad. No, jsme to nestihli, nevadí, necháme ho jet. Tak, z jedné strany máme pokrytý tady ten bod, jdeme obsadit teďka Cčko, pojďme rychlo. Úžasné toto jak po máslíčku. Máslíčko, kručí! Pěkně Cčko, 4 minuty, lalala. Tak, úžasné. Ale no tak, kluci, proč odcházíte, ty vole? Vy jste vyplašení, ty vole, jak kdybyste viděli mě nahatého, ty vole. Báječné, máme Cčko, no to je úplně, dívej se. Tak jo. Dobře, takže jdeme na hlavní panel, jo? OK. Ale no tak, vrátím vám ohníček, nechci ho, dík. Tak, počkáme si na víc lidi. Formneme to trošičku víc dopředu. Ty kráso, tam jich je, ty vole. Tak to je jako mazec. Tak pojďte. Tak já vám dám tady ohníček nějaký trošičku. Wow. Co tady chceš ty, ňůre? Tak pojď. Teďka právě si umřel. Kámo, ty vole, jak to, že to přežil? No tak to ne. Nic, ty vole, tak stahujem, no. Helej, běžej, Franku. Tak, máme vitalitu na rozdávání. Tak, tady se na nás vykadili teda, jo. My už nemáme teda jednotku, my máme ještě tady jednu. Já teda nasednu na Apache a pojďme to tam, ty vado. Pojďme si ještě pro jednu jednotku a uvidíme, co my tady uděláme. Máme 4,5 minuty na to, aby jsme obsadili to Dčko. Aby jsme mohli ještě udělat. Choose a unit, paráda. Tak, doplníme doplna životy.
Vidíte ale prostě, že my jak si držíme ten odskok, jo, prostě od nich, tak to je... To je jako mega, mega usťárna. Tak, na to Dčko, tam to bude chtět docela dost jednotek, ale to vůbec nevadí. To bude v pohodičce, kámo, kam se tady můžeme dostat tím žebříkem, ty vole, zajímavé, zajímavé. Tak pojď, kámo, co tady děláš, ty vole, ty jsi tady prostě špatně. Zabijte ho, normálně ho zabijte, báječná práce, báječná práce. Ohníček, ručí! OK, paráda, pojďme, charge. Tak pojďme, pojďme na Dčko, prosím. Zabereme si Dčko pěkně, přibyde nám čas, že jo, to nám dá dost času na to, aby jsme si tady pěkně v klídku udělali svoje. My máme killu vůbec, máme 3 killy, docela jde. Tak, ok, ještě jim tady zabereme tady tenhle bot. Pojďte za mnou, follow me. Kámo, tady ten shot se mi prostě hrozně líbí. Dajte si ještě lahvičku tady ode mě, jo? Tak, getting to in position. Paráda, dobrý, takže už nemají žádné spawnovací body. Což mě těší. Tady ještě odstřelíme. Jo, ještě tady mají jeden. Ještě tady jeden mají, dívej se. Ještě mají úplně v hradu. Tak pojď, zabij ho! Kámo, ty vole, já jsem zrovna neměl nabito. Ty vole, my jsme tady sami, jo? Tak to ne. Tak to ne. Kámo, ty vado, jak si vždycky počká, ty vado. Tak to je pěkný. Tak, tady tento umře, ale. Dělej. Nesmíme být greedy. Pojďme, stáhneme se zase ke svojím pěkně tady. Kámo, já tě tady, vole, tady utluču, kámo, utluču tě pažbu, ty hajzle jeden. Tak, dobré, tyto jednotky zabijet netřeba. Tak, reloadnem si. Ono, když sprintujete nebo cokoliv prostě takhle tak děláte, jo. Tak ono to prostě jim vadí, jo. Vy nemůžete prostě nabíjet. Ale jako s tím se asi počítá, no. Tak, pěkně, do štítečku. Dej si ohníček, tyve, ten je dobrý. Tím ohněm jim vlastně rozhodíte celkovou obranu, jo. Prostě oni začnou hořet a najednou prostě, tyhle, rychle pryč. No a v tom je ta síla. V ohni je síla, kam. Paráda. Wow, bacha, tyve, tady má ještě tyve týpek koně, jo. Kámo, ty vole, nesekej do mě, ty hajzle jeden. Náborec katanu. Tak, pěkně mu to tady rozhodíme. Výborné, asistíček. Ty vado, my se tady dobře držíme, ty vole, tady ta naše lajna. To je povedené. Tak, někdo už to tady pušnul na střed. Nebo se mi to zdá. Báčné, vy jim vlastně takhle tak úplně zhodíte prostě celkově. Tak pojď, zabiju ho. Nevadí, pohoda. Wow, ty tady střílíš tady z této sráčoviny, jo. Tak pojď. Báječné, dámy a pánové, takhle tak nějak se to dělá.
To se mi hrozně líbí, jo. Teďka nejsme tak toto, ale máme třeba 4 kily, jo. My se prostě killovali, ty vole, jak úplně 27 jsme zabili jenom lidí, jo. Teda jakože těch normálně z jednotky. Máme 3 asisty, 4 hrdiny, jo. Ale zatím máme teda, my jsme pořád nějaká 15, 16, jako úplně mega husté, ty vole. Jsem za to mega nadšený a za tuhle postavu mě to daleko víc baví. Napište mi něco do komentářů ohledně tady toho, tady ten graf jsem nikdy nechápal. Jo, jasné, to jsou jako minuty v bitvě. Aha, dobrý. Kámo, ty vole. Tak to je drsnej, no. Pěkné, pěkné, pěkné. Pěkné zhrnutíčko. Pojďme zpátky. Pojďme zpátky, jestli jsme nesplnili třeba nějakou misi, jo. Nějakou myši. A půjdeme prostě toto, no. Půjdu vám ještě natočit teďka Mustangíčka renovaci, jo. To jako to musí být. Nevím, kolik toho dneska stihnu ještě. Ale musí být ještě druhý dílec, prostě, jo, jedeme. Každopádně, jo lidi, dneska mi sundali sádru. Dneska mi sundali sádru a já mám ty prsty, ty vole, kdybych, já nevím, to měl trošičku jako z kamení, tak jako jo. Tady máme nějakou misi, dívej se, ty splnili jsme. No, paráda. Tak, všechno vemem, vůbec nevím, co jsem vzal za questy a máme level z toho. Počkej, armor nechci, já chci tady. Tady tohle z toho. Tak, repair. Jo, paráda, dívej se, kámo. To je úžasné, tady máme. O, stříbrné mince, ty vole, ty se vždycky hodí. A každopádně dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování, určitě si budu vážit, jestli hodíte palec nebo něco takového. Samozřejmě, jestli ještě nemáte, nebo respektive nejste naším fanouškem našeho Gamehoodu, tak určitě si dejte odběr, no a to je všechno. Ještě dneska bude teda jeden dílec, takže to není všechno, jo, bude ten Car Mechanic, takže teďka vám ho jdu tam hned lupnout a parádička. Zatím se mějte a čus čus.